Jiné jsme ho viděli na Šumavě, tam byl šestý ve třídě, v Českém Krumlově dokonce druhý ve třídě a samozřejmě přejeme Robertu Šalounovi a jeho manželce Evě, aby viděli cíl i tady v Stobexí. Čtvrtá manželská posádka. Mm-hmm.
posádka, kterou máme na čtvrtém místě ve třídě RN9. Oni to měli velmi těžké. Jejich konkurenci tvořil Pechu Focus, jejich konkurenci tvořil Tomáš Enge s Yarisem, Martin Čekl s Mitsubishi. Takže tento vůz z počátku 90. let velmi těžko mohl myslet na lepší než čtvrté místo ve třídě. Přejeme hodně štěstí v dalším průběhu sezóny. Takže na celkově 38. místě.